Ahoj, tady je Munio. Čau, čau, tady Božka. Božka, a Božka mi zavedl tady, jsme na tom, tady je ta naše pláž, tady jsme to šli vlastně v tom jednom z minulých videí, tady ten, ta hovnová voda, jak říká Božka, a tady jsme minule skončili u těch spavnerů a Božka mi si tady připravil překvapení, říkal, tak se jdem podívat, jak to tady má hezky udělané. Jo, zastavil jsem tady celé tohleto, ať je uvnitř tma a můžu se spavnout i přes den. A něco málo jsem tam postavil, pokopal a udělal jsem z toho nějakou trapku. No tak běž první a já půjdu za tebou. Počkat, Hafana tu nechám. Ťapko! Move! Jsem ani neviděl, že to tvůj. Aha, tady to je takhle, a enchant. Hromada truhel, vidím, že si tady asi docela pěkně už nasekal zkušeností. Mhm. Šup dolů. Dolů? Mhm. Jestli chcípnu, tak dostaneš. Aha, ono to všechno lozí jako tady, jo? Mhm. Aha, takže to je taková sekavá trapka. Mhm. No, tak když si s tím potom pohraješ, tak je můžeš ještě někde mačkat do nějakých pistonů a pak je dále drtit. Já to mám právě na... pojď se podívat nahoru. Okay. Já to mám hlavně na tohleto. Máš vajíčko. Aha. Tam bych nerad spadl. No, tak taková solidní trapka. Neže by tady byla trapka potřeba, protože i bez trapky máme 30-40 levelů velice brzy. Když tak, pojď si tady vzít nějakou věc, ať máš ten armor nějaký dobrý, nahoře. Wow, tady věcí. A nic diamantového tady nemáš. Tady je akorát ten Krakonite, což nevím vůbec, co to je, ale tak vezmeme si. Asi jo, třeba to bude lepší. A když tak tady ještě šípy, jestli potřebuješ. Šíp, kde? Na konci? Tady někde, tu. Ne, dole. Ježíš, tady vajíček. Kosti. A tady. Tak jsem tak vezmeme stack, to bude stačit. Jo, Božka tady. Tady sistlí. Jo, emeraldy, ty bys mohl vycraftit. Tak je na cvakej, taky, ať. Hop. A jdeme cvakat. Můžem? Jdem. Tak nějaká minihra. Teď jsme skončili, ještě si vezmu pár. A ještě jdu cvakat. Yeah. Takový gambleři. To je dobrý zvuk. No já jsem skončil a mám tady 12 emeraldů z toho všeho. Tak ještě ty tam dej svoji nadílku. No a jak vidíte v mém inventáři, já jsem si tady vzal nějaké věci na ty čokobo ptáky. Ať se s nimi trochu více seznámíme a mrkneme se na ně. Jestli je najdeme někde tady v okolí. Na to jsme emeraldů. No tak pak můžeme s někým obchodovat. Ups. Zase se nám to tady trochu seká. Jo, tady vždycky, když vylezu z toho, tak... No ptáci byli tímhletím směrem. Ono to možná bude celkově tady tím prostředím, že tady možná něco náročného. Což se nám seká, to ani není spíš na serveru, ale možná spíše v klientovi. Že tady něco náročného hodně. A tady to je nějaký železný štěrk asi. A kde to je? Tady. Tin. A hledáme teda ptáky, jo? Božka teďka. Mhm.
Počkej, já jsem tady někde viděl tu řeku, já si ji vezmu trošku. Já mám ten, tu Gisel, co to je? Tady, Gisel Green, ten mám. Čo, tady na tom slunko. Jo, dobrý. Máš jí dost, to je Gisel Green? Mám asi 5. Jo, to postačí. Já běžím tady dál těm stromům, tady jsme tuším minule viděli. Já už jsem za tebou. Jo, tam to bylo, u toho. Jo, u toho. Vidím. A tady jsou ti naši čekoptáci. No takže ono to funguje tak, že z nich padají ty pírka, čistě náhodně. A dělí se, já teda ještě, já ukážu tu knížku, Božka někoho zabil a z něho vypadly tady tyto knížky, Chocopedia. A tady je hromada stránek, což si můžete přečíst, jestli hrajete Hexit. Já už jsem to přečetl za vás a tady se píše, co to jsou za ptáci, jak se dají ochočit, jak se chovají. A jak se potom pracuje s tou řepou, s tou Gisel, že se dá dokonce vypěstovat náhodně nějaká zlatá nebo láv, řepa taková. Ta slouží k rozmnožování. Pak je tady nějaký Gisel pickles, nějaké okurky nebo co to je, nevím. To je slouží na jídlo, to se dá upéct. A potom tady popisujou, jak se chovají. A že jsou různé druhy, takže jsou žlutí, zelení, modří, bílí, černí a zlatí. A tady potom dále se píše, co je co. Takže žlutý je takový obyčejný, pomalý, řekněme. Zelený umí šplhat po útesech. Modrý umí chodit po vodě nebo rychle plave. Bílý má kombinované vlastnosti zeleného čokoba a modrého. Zlatý je, dokonce umí létat, protože všichni ostatní ti čokoboni jsou velcí, takže oni umí jenom plachtit. Můžou spadnout z větší výšky a nemají, nedostanou damage, ale neumí létat a ten zlatý umí dokonce i létat. A potom v nedru je ještě nějaký speciální fialový a ten umí plavat v lávě. Takže funguje to tak, že když se chceme ochočit, tak myslím, že jim dáme tu řepu, že? Božka. Mm-hmm. Takže zkusíme tady toho obyčejného. Ale já už řepu nemám, mě došla. A, tak dokonce na první pokus. Tak jsem se teďka ochočil a když máme sedlo a jeho pírko, tak můžeme udělat sedlo pro čokoba. Zkusíme ho dát pravým. Máš ho? Jo, má sedlo. A to je můj čokoba, nevím si svého. Já nemám tu řepu. Tady máš řepu, tady máš sedlo a tady máš pírko. Pírko mám. Takže mám ptáka. Kde je nějaký další? Dá se s ním skákat, dá se s ním plachtit, když budem tady. Tak a ještě, jak se s ním zase dá? Zase... Pravím, tak. A ještě jsem viděl tady takovou brašničku, já si zobrazím pouze předměty z toho, tady to rodíme z Chocobo Craft. A tady vidíme, Chocobo sedlo to máme a tady ještě nějaká brašna. Potřebujeme 3 kůže, pírko. Máš krafták u sebe? Ne. Já nemám ani dřevo, takže nějaký strom tady skácíme. Aha, jo, chodí za mnou, to je super. To jsem já. A to jsi ty. Tak to si nevšim. Já udělám krafťák. A tam byly 3 kůže a pírko. Jo, a uděláme i pro Božku. Máš tu psauru. A jak to funguje? Kde je ten můj tady? Já to je můj, zkusím pravým. Jo, Baška, já už mám brašničku, pojď si podívat. Tady máš svoji taky. A jak to funguje? Máš nějaký inventář, nebo... Jak se dostanu do té brašny?
Jo, dřepnout si dřepnout a, právě. A pravým kliknout, takže já mu zkusím dát nějaké nesmysly. A pak si uvidí, když nám to ponese. Takže, a ještě jsem viděl, že když vezmu do ruky knížku a klipnu na ním pravým, jo, tak si můžu toho Čoguba přejmenovat, tady vidím jeho jméno, akorát je to tam přepsané teďka, takže to tam nevidím dobře. Mercedes, můj se jmenuje Mercedes. Můj taky. Jo? No a tady teďka jsou vlastně příkazy, stay, takže zůstaň, anebo follow. Takže teďka, když dám escape, jo, tak za mnou bude Mercedes chodit. Musíme najít Tidus můj. Máš knížku, jo? Takže pomocí té knížky si můžete nastavit, jak se má chovat ten váš pták. Zase kliknu pravým. Nechám mu teda follow. A... No jo, a potvrdit. Takže... OK, knížku si dáme bokem. To si dáme bokem a... Ještě mrknu na nějaké další předměty. Tady jsem viděl, to máme u sebe, dvakrát tady to Lorelei Gisal. To vlastně, když pěstujete tu řepu, tak náhodně můžou vzniknout i tady tyhlety. A pouze tady tahleta a zlatá řepa slouží k jejich rozmnožování. Takže až se dovedeme domů, tak to vyzkoušíme a zkusíme si vypěstovat nějaké ty další, protože ještě to ukážu znova tady v té knížce. Někde vzadu se potom píše, že když skřížíme žlutého a žlutého, tak vznikne zelený nebo modrý. Potom, že když skřížíme zeleného a modrého, tak vznikne bílý a tak dále. Takže takhle můžeme kombinovat potom ty varianty a získávat další. Ještě tady máme píšťalku, ale na to nemáme na to zlatou sebe. Tady jsou pak nějaké jídlo, vajíčka. Když je zabijete, tak z nich máte maso. Dokonce nějaký armor. A tohle to ani nevím, k čemu to je. Dobře, takže já si zatím vezmu. Kde seš? Tam seš. Tu. Hele, slunko zapadá. Tady asi se někde ubytujem. Ty vidíš ty jejich jména? Já jsem si to dal zobrazit. Poškův sluha. Hele, zapadnem někam do nějakého baráku. Třeba tady, zkusíme dojet. Pojď. Hele, tam je nějaká loď na vodě. Jo, tam jsou nějací piráti. A vidíte, že tady tenhle ten sice běhá, je to asi rychlejší, ale není to hele, žába. Ty, božkej zabil, já jsem si chtěl prohlédnout, božkej zabil. Víš co, mám žabí stehínka. Frantík, hele, počkej, pavouci. Hele, už fakt musíme někam, tady to někde bylo. Sice to nevypadá moc hezky. Možná to bylo i nebezpečné, ale... Hele, nahoře jsou nějaké iron bloky. Musíme se... Hele, uděláme postel. Máš tu vlnu u sebe? Ne. No, božka. Já jsem ji nevzal. Mám tři. Tak vylezme nahoru. Já můžu udělat jednu postel jenom. Máš nějaké ty paučí stringy? 12. Hele, tak já se tady akorát lehnu, snad se mi tady nastaví respawn. Plus, máš 12? Hele, jo, mám 3 vlny. Tak si udělej, tady máš... Hodil jsem ti. Ne, tady máš dřevo, tak si udělej taky. Postel a vyspíme se tady. Tak já ležím. Čekobo, Mercedes, já víš, jak mám luxusní Mercedes. Já furt spím, nebo... Ležím. Já už jsem ji udělal, počkej. Lehni. Jo, už ležím. Čuchám ti nohy. Čuchám mi ponožky. OK, tak já... No teď jsi zničil respawn. A teď jsi zničil respawn i mě. To je jedno, vezmem si je sebou. Když zemřu, tak nepůjdu někde až od baráku. Já si kliknu na toho svojeho a dám mu nastavit, ať tady... Hele, tady ještě jde vidět, že to je moje samička. Tak stay, zůstaň. A tvůj je sameček, aha. Tak to je taky dobré vědět. Pírko vezmem. Hele, kuk nahoru.
na tu věž. Čekaj, já udělám tady truhlu a nech odložím si tady nějaký ty nesmysly, co nebudem teďka potřebovat. Ne. Tak, nějak trochu snídaně, není potřeba. Mrkni nahoru. Aha. Zase to zničíš a zase si to celé zřítí, ne jak minule v tom letajícím zámku. Ne, tady žádná pas nebude. Ok, takže železo schovám. Pes si zlomil nohu. Božkovi zvířata všechny chcípají. Ale ne. A půjdeme se mrknout na ty piráty. Tu je hodně těch žab. Tak jsme v nějakém močálu, nebo co to je. To ani nepotřebujeme lodě, to je docela blízko. A chodím nějak pomalu, nebo co to je? Tak jo, jdem si mrknout, rozkoumat tuhletu velkou loď. Neupozorňuji na sebe dopředu. Jdeme tam tajně hned po ránu. Piráti budou ještě spát. Po pařbě. Po pařbě, no. Ožralí z drumu. Rozkopeme jim lodičku. No, mrknem tam někde vchod určitě. A něco slyším zleva už. Nějaké šumění. Jsem slyšel psa, jak se oklepal. Aha, tak tvůj pes průzkumník, už je uvnitř a už je kouště do zadku. Jsem se lekl. Pirát! Mě zapálil. A já toho tvého psa si zabiju, brzo. Teďka jdu nedovnitř. Jo, ber si loďku. První mrtvej. Je. Božka zabijí své psy. Ops. Ten má flintu aj. Střílí po nás. Mě to laguje. Mě taky. Tak první mrtvý. Pomůž mi se tím hotím. Pirate Gunner. Mají flinty. Ale ten vzadu si o nás něco myslí. Když se podíváš, na kytku myslí. Tapička, oni mají poradu ještě. Jak nás dostanou. Hele, už si sedli, kecají. Kytka, zombík. Kytka. Tak je překvapíme. Hop. A musíme trošku opatrněji než minule. Jinak tady zase pochcípáme. Mám u sebe dost těch esencí různých. No jo, musíš z ní udělat granáty, jinak jsou ti k ničemu, ty esence samotné. Ten má štít dokonce. To je mu jedno. Ale už jsou u nás. Jsou nějací jednodušší zatím. No, ten nahoře nebude jednodušší. Kapitán Pirát, myslíš? No. Už to bouchá. Tady mají taky postel, ale chudák ten, co spí na té spodní posteli, ten tam musí být dobře namačkaný. Ale co mají aj truhlu, tady. Počkej, já se vezmu tady. Ty mají nějaké vězení, nebo ale co? Ale tu si můžeš říct nějakou aj armor tady mají. Tu. A kde to mlátí? Kde armor, nevidím. Tady. V bedně. Dole je bedna, tady. A, jsou nějaké slaboty zlaté. Nechcem. Tu je jídlo. Kde to mlátí tady na nás? Před náma. A, tady jsou. Smrtka nějaká, nebo co to je? Co? Smrtka? Tak to byl nějaký duch mrtvého piráta. Týpek s kosou, hele. Já mu nic nedal. Ukrad další. Ne, to je
To je další, nebo to je ta sama? To je ta kapitánka smrtka. Teleportuje se. Wow, ale je to tady trochu zalagované. Co to tady lítá za věcičky? Ty dveře mě štěl. Jo, pojďte. Hezky po jednom, na všechny se dostane. A už máme to zlato, tady vidím plno zlata. Au, do kotlíku. Kočka to mi přiběla. A ta ti kouše nebo jo, co? Jo, mě hryzla. Ježiš. Tady jsou nějací duchové, co to je? Ty mi furt chodíš před. To je nějaký slepice. Ten... Slepice. To nějaké bojové slepice vyvolává. A ty mi furt... Chceme ho najít. Ty mi furt běháš před meč a já ti furt sekám dozad, tak... Myslím, že patrně. A je hotovo. A jdeme. Obrázky. Co pak je tady? Tady. Co ty ničíš? Mě vadí všechno. O tom jak... Hele, domluva, porada zase tam. Čekej. Zase ta smrtka. A musíš si udělat nějaký... Musíš si udělat nějaký... Wow, nějaký jiný brnění, protože... Já vůbec nevím, jak vypadáš a furt tě mlátím. A tady ten Gunner zazadu. Nebudeš střílet. Jak ho to odpálil za tebe? Zezadu, bočka, zezadu. Zezadu. Taková krů tady pode mnou. Bočka, pojď se. Tam, já mám, mě je blbě už z toho. Oh. Já mám nějaké halušky. Halucinace, diamant mi vypadl z něho. To je hnus. Já nevím, kde seš. Tady mají všichni diamantové brnění, takže všichni vypadají jako ty. Já jsem venku tady mezi nima. Střílí se tu navzájem. Tak já budu střílet po všech. Pink. Hele, já jsem tady hodil do nějakého vězení. Dívej, jak to rychle střílí tam. Wow, to je rychlý luk. Hele, kapitán se na nás kouká už. Kde? Vidíš ho tam nahoře, tam. Aha. Dostane headshot. Čekaj, tady to asi zavřem, jinak tam spadnu taky. Fajn, jdem na něj. No, jdem se pokecat. Ještě nějak budem vyjednávat 500 života. Pirát boss. Budeš vyjednávat? A bojčka nevyjednává. Terorista. Oj. Na palubu, pojď na palubu, tam je aspoň místo. Nahoru ještě? Nebo já jdu? Ne, dolů. Už za tebou. Dva? Co to? Oni jsou dva? Tři? Oni jsou jak nějaké buňky se tady množí. Za tebou, neviditelný meč. Wow. Teďka mě by zajímalo, jak se ty životy... Hele, zase nějaký duch. Kapitán přes palubu, ne? Jsem si šel nějakou vodu. Kde je? No ne. Kde zmizel? Já ho nevidím. Je tam? Co to je? Tam dole. Nějaká díra tam je. Už je tady. Ne, to je něco jiného. Tak mezi tím že drtnám... by bylo nahoře? U sebe? On se možná teleportuje zpátky. No a nechal nám tady pěkné věci. Water stuff. Hele, nějaké irony, tiny, kopry nebo co to je? Tin, aluminium. Velký baťoch, tak ten si můžeš vzít. Já se ještě najím. Ten chcu. No a co máme tady ještě? Super, oči.
A hookshot? Já mám hookshot, ale to nějaký jiný, hele, to je nějaký, co se chytá možná, tohle nějaký vylepšený hookshot. A ne, bych se zabil. Nebudeme riskovat, když útočíme na pirátskou loď. Trošku to osvětlíme. No, kapitán ale teda zdrhl, nevím kam. Možná jsem mrknem do podpalubí. Jestli se neschoval tam dole. Tak jo, jdem do podpalubí? Jo, já jsem jim tady ještě pokradl. Ale někdo tu s dveřma blbne. Jo, je tu. A už se vrátil. Vrátil se. A zase jsou dva, tři. Hlavně, ať ho nehodíš přes palubu. Jak se jim ty životy rozdělujou? On se chce furt teleportovat. Já už mám jenom 190-200. Ajajaj, pojď. Aj dole. A meč. A vítelný meč. 30-40, už je po něm. Ještě 20. Nějakou kuličku. Padl ten meč z něho. Ukaž, co to je. Ty jsi neviditelný. Jo, to hodí neviditelnost. Aha, tak proto. A hned se to přepne na ten, na štít. To jsem já? Dostaneš šťavku. Ty jsi mrkně... Jo, co to je? Bublina. Bublina. Au. To je dobré. Ještě jednou. Počkej. Ha? Ježiš. Udělej to na mě, já to chci vidět. Bubli. Máš jí pod nohama. Tak to je luxusní zbraň, jak se to jmenuje? Waterstaff. No. Božka se lagnul. Jo. To počkej, tak hele. Tady, pojď tady pod tu plachtu. Ne, jak kdyby tady, jak to končí. Tak pojď vedle mě. Jo. A zkuš se dostat nahoru, jo? Já ti budu bublovat, kur. No, stačí. Stačí. No, já tě nevím, jo. Počkej, já zkusím, jestli to funguje jako výtah nějaký. Že bych si bublu. Ne, nehaž na mě granáty. Bublni mě. Já, ne, odjde. No, sám sebe zabublovat nemůžu. No, tady máš tu tyčku, já se vezmu hookshot. Jak funguje ten hookshot? Počkej, já jdu ještě nahoru, tam jsou nějaké dvířka. A jestli tam bude něco zajímavého. Když se mě potom zachráníš a skočím dolů, ty mě... Co to tady je? Tady ještě pirát nahoře. Jdu tam. Já jsem ho hodil dolů. A přežil, on to přežil. Hop. Kde jsi? Já jsem úplně nahoře na tom, na ráhnu. Jo. A letí. A počkej, dej mi ho tady ke mně až. Pošli ho ke mně. Nebo já mu zkusím tu bubli rosto. Nějak se mu nechce, až nahoru. No, už tam nedostřelím. Mám skočit dolů odsuď? Ne! Počkej, až... Božka, ty mě zabiješ, víš o tom. Jo, už skončím. Bum. Tak počkej, já skočím a ty mě bubluj, až budu dole. Já skočím na mě, ale jo? No takže, 3, 2, 1, skaču. Teď! Jo! A dolů, pojď! Pink. Jo, já jsem se chytil tím. To je fajn. Lankem. OK, no tak jsme dobili další piráty. Půjdeme jim... No, ještě prozkoumáme teda tu loď. Jestli jsme byli všude. Mají vězení. Tam nic není.
A myslím, nebo ne, ještě ty kajuty. Prošli jsme to celé, tady kajuta další, ty mají nějakou baštu. Já nevím, jestli se vracím nebo jdu dopředu, teďka nevím. Ty se vracíš, asi. Jo, tam ještě jeden zůstal, tak toho tam necháme. Takže a tohle to jsme... není úplně ta největší loď. Není, není, to je jejich asi několik verzí těch pirátských lodí. Tady ještě něco vlevo. Tam, či tam možná něco bude ještě vzadu. Tady jsou nějaké tmavé místnosti. Aha, taky tady to prozkoumávám. A nic, nic, jenom... jídlo. Další dveře. Nic special. No, tak to asi vyrabujem loď a... Hezky, ty to... Ne, nezabil. Počkej, to nějaký speciál mi dal... 80. Kdo mě zabíjí? Ježiš, mě blbě zase. Chudák ho osekáváme tady. Au. Má nějak hodně života, ne? Jo. A nějaký meč? Jo, to je zase ten Living Metal Giant Sword. Mám 33 levelů. Pěkně. Už se vyznám, děje se. Living Metal Giant Sword. Pojď to vzít, ten meč, já nemám místo. No, my se teďka asi ukončíme tohoto epizodu. Vrátíme se pro našeho Mercedesa a Božkova sluhu. A já se ještě mrknu teda na mapu, co bychom tady mohli udělat. Tady vidím, že jsme objevili další kus země vlevo. Tak je otázka, jestli se budeme vracet. To je naše celá mapa, jestli se budeme vracet, nebo to projdeme dále na západ. Nemáš flint? Jo, jo, něco najdu. Máš? Pak si mrknu, počkej. Možná si naši diváci řekněte, co byste chtěli, jestli máme jít více doleva, na západ, anebo se vrátit a prozkoumovat tuhletu oblast. Creeper, creeper! Bouchl mi nahoře. OK, dobře, takže díky, že jste se nás dívali a v další epizodě zase ahoj. Čau, čau.